Ahojky, já vás moc všichni zdravím. Já jsem dneska ráno byla nalívat zase orgonity a stalo se mi tam něco neuvěřitelného. Já jsem najednou měla úplně, to se si ani nedá popsat, po těle takový zvláštní pocit, jako kdyby úplně husí kůže. A přišel mě vzkaz osudovost, mám říct. Osudovost. Je neuvěřitelně silný ten vzkaz a teďka už jde do klidu, ale jak jsem, ještě než jsem si právě sedla ke kartám, tak jsem v sobě měla fakt takový ten tlak, abych to prostě řekla, abych to natočila, abych to poslala dál. A pro každýho tohle může znamenat úplně totiž něco jiného. Pro někoho to může znamenat, že čeká na někoho, koho má rád a prostě si říká, jestli k sobě patříme, nepatříme. Pro někoho je to třeba výzva k tomu, že ta práce, kterou, po které toužíte, že je ta správná. Pro někoho je to výzva a i třeba, že hledá bydlení a cítíte, že se vám teďka něco naskytlo nebo se vám naskytne, protože já mám totiž pocit, že je to pod povrchem, ale že už to i cítíte, že už to víte, že už to vnitřně, jako kdyby to prostě je taková euforie, to je takový jako najednou se propojí ty energie a vy to prostě cítíte. Nedokážete to popsat, nedokážete to prostě vysvětlit nikomu, kdo tohle nezažil nebo jako nefunguje přes pocity, protože tohle dokáže pochopit člověk, který funguje přes pocity. Že to prostě cítíte, že se dějí změny, že zatím je to za oponou, zatím ještě třeba o tom možná nevíte, ale ty změny se prostě dějou. A já to budu tak nějak směřovat, kam mě prostě budu směřovat, nebo ne, já to nebudu nikam směřovat, oni mě budou jako navádět, kam já to mám vlastně ty karty udělat, protože tohle je taková ta hlavní, takový to hlavní poselství, který jsem měla říct, že je to váš osud, že je to váš osud a že máte věřit tomu svému osudu a že máte věřit v to, v co cítíte, pokud tomu opravdu cítíte vnitřně. No, pokud to opravdu cítíte vnitřně, že to tak je, že to v pořádku, že je to přesně to, kdo jste a přesně tam, kam chcete jít, tak to máte udělat. Tohle je takový obrovský povzbuzení, že je to správná cesta, že je to to správný. Akorát mi teďka naskakuje, že jako kdyby ještě si možná nejste jistí, co je hlava, co je pocit, co je rozum a co je ta emoce, která, nebo co je ta duše vlastně, která vám to přes ten vnitřní pocit říká. A na to teda se podíváme na rady, protože tady to bude o nových začátcích. Tohle video je o nových začátcích. Ať už jste na to přišli kdykoliv tady na tohle videjko, je to o nových začátcích. A pokud na vás kuklo, tak. Pokud na vás kuklo, tak je to právě pro vás. Jdeme si zamíchat kartama. Pokud si třeba ještě nejste jistí, kterou cestou se vybrat, jakoby co je rozum, co je cit, co je ta duše, tak se podíváme na rady od nich, jakým způsobem si to můžete v sobě ujasnit, protože mě tady vypadla karta ženství. Ta nás tady jako provází celým tím výkladem. Ten svatý grál, to ženství. To je přes tu tvořivost, právě přes ten klid. To znamená zase jít se ponořit sami do sebe. A protože třeba někdo v tom klidu to neslyší, jo, že se stiší, nejdou mu třeba meditace. Jo. Právě, že mi i kolikrát říkáte, že vám ty meditace nejdou. Tak zkuste právě něco jiného. Zkuste třeba něco, v čem jste šťastní. Je to úplně jedno, někdo rád háčkuje, někdo rád plete, někdo rád maluje, někdo rád uklízí, někdo rád cokoliv. Něco, v čem jste šťastní, v čem prostě, co vás naplňuje, v čem máte chuť si zpívat, v čem máte chuť si lítat, když to prostě tu danou věc děláte. Běžte si zaplavat, pokud rádi plavete, cokoliv. Cokoliv, kde jste tvořiví, kde jste v tom štěstí, tak tam ucítíte tu odpověď, tam vám to prostě přijde, ta odpověď. Ta správná odpověď. Tak se ještě podíváme. Máme tady kartu harmonických vztahů. Anděle, otevíráme srdce všech zúčastněných. Hádky a konflikty brzo skončí. To je i takový ten konflikt ve vás, bych řekla.
co tady z toho cítím. Ale zároveň z toho zase cítím, že kdo čekáte na nějaký vztah nebo prostě nějak třeba si přejete nějakého partnera, ať už konkrétního, nebo někoho úplně třeba novýho. Takže tady nastává ta doba, že už je to vlastně všechno pod povrchem. A je tady karta, víte, co udělat, no, to je hezký. Já vím, že za tuhle kartu asi budete hodně šťastní, zvlášť když nevíte. A za tuhle kartu jsem vždycky já bývala děsně, úplně neuvěřitelně moc šťastná, když jsem se vždycky jako zeptala karet na radu a vypadlo mě tohle, tak jsem říkala skvělý, no, tak to je výborný, jako no. A je to přesně o tom. Důvěřujte svému vnitřnímu vědění a pocitům a bezodkladně je následujte. To je přesně ono, no. A zkuste jít do té tvořivé energie, zkuste jít někam, kde to máte rádi, běžte se někam nadechnout, běžte třeba vylezte na kopec, kde fouká vítr, dívejte se do krajiny, do přírody, a v tom stišení zároveň po tom fyzickém výkonu, protože vlastně, když máme nějaký fyzický výkon, že jo, tak se nám vlastně vyplavují endorfiny, což je hormon štěstí, radosti a tady těch všech možných těch pocitů a emocí. A třeba právě potom, když si uděláte nějaký takovýhle výšlap, tak se vám to spustí, jo? Že se na to třeba mnohem líp napojíte, právě na to, co je to správný, co chcete doopravdy. A ještě mi tam naskakuje, buďte k sobě upřímní, jak to doopravdy chcete. Buďte k sobě vy sami upřímní, jak to vy chcete, ne jak to chce někdo jiný. Tak. Tohle já teďka udělám. Tohle já teďka udělám. A jdeme se podívat dál. Protože mi to tady teď naskakuje, že já mám dát tady ty vzkazíky. U někoho se tady totiž i někdo vrací z minulosti, což mi tady jde neskutečně silně pro někoho. Že nějaká osoba se vám, po které toužíte, tohle je pro lidi, co po někom fakt touží, upřímně. A chcete, aby se vám ten člověk vrátil do života. Ať už na to, abyste si to srovnali, vyříkali, ať už třeba jít i společně dál. Ono se to vždycky uvidí. Když si vyříkáte věci, tak se to otevře. Buď to se to otevře další cesta, anebo se prostě neotevře. Na tom nezáleží, ale důležité je si to třeba i vyříkat. Máme tady kartu. Ten člověk, kdyby vám mohl říct, protože já si myslím, že jste bez kontaktu, pokud tady někdo takový je. Chtěl bych vám říct, že je tady duchovní růst společně. To znamená, vaše duše jsou propojený, i když vy propojení nejste. A i když spolu nejste, jste oddělení, tak vy se vyvíjíte společně, jste si zrcadlem. Já mám totiž potřebu a pocit říct, že tohle je totiž vzkaz. Ono bylo teďka 22.2.2022 a to datum bylo zrcadlo. Dvojky je vztahová rovina. Samozřejmě to celkově, to datum bylo zase ještě o něčem jiným, ale primárně teďka se bavíme o tom vztahu, že já mám pocit, že se něco jak kdyby uvolnilo, jak kdyby spadlo napětí, jak kdyby spadly šutry, jak kdyby si lidi uvědomili nějaké věci. Nedokážu to popsat. Je to teďka energie, která proudí. Je to úplně nová, čerstvá energie, která dneska ráno ke mně přišla. A dneska ráno mnou projela. A na to, že vždycky, když je nějaká akce, následuje nějaká reakce. A já mám právě pocit, že tohle je ta reakce. Že ty věci se začnou dít. A ještě kdyby vám mohl něco říct, tak by vám řekl, že máme tak odlišné světy, přemýšlím. To je jako kdyby jste absolutně z jiných prostředí. A samozřejmě pro toho člověka to může být náročný, protože pokud nad tím přemýšlí, tak je ještě v hlavě. Ale tam jde o to, že už se něco děje, jo? Už je to cítit, už se děje nějaký vývoj. Dusím v sobě hluboké pocity k tobě. Máme tady kartu osud změny, o kterých nevíme. A ta úplně vystřelila. Tahle karta vždycky, když vyjde, tak to znamená to, že to je to za to oponou. Já už jsem to tady totiž dneska říkala, že to je o těch pocitech. Víme to, cítíme to, ale ještě se nic neděje až tak v tom reálném světě. Že bychom to mohli jako poznat, že bychom si řekli, jo, jasně, tak už jako v tom fyzickém světě to tady je. To je přesně ono, že to ještě není. Ale už se to děje. Už to můžete cítit. Už je to, jak se to říká, jak je to ve vzduchu. Už je to prostě ve vzduchu.
To je přesně ono. Tady se někomu vrací do života, vrací se někomu do života někdo z minulosti. Podíváme se dál. Pokud jde o práci, já to tak trošku jakoby od každého nahlodnu, nebo jak to říct, nakousnu. Pokud se jedná třeba o práci a nemůžete se rozhodnout, nebo o bydlení, tak se podíváme, jaké rady tady dávají andělé, protože teďka míchám andělské karty, jakým způsobem s tím pracovat. Ještě mě tam jde, že máte věřit tomu svýmu osudu, že fakt jako... Já jsem teďka slyšela totiž krásnou větu od jedné paní, že každý, když se narodíme, tak to máme daný do vínku nějaký věci, kterých prostě to jsou dané věci, které tak mají být. A věřte tomu, že to tak má být a že teďka nastává ten správný čas, aby se ty věci rozhejbaly, aby se to pomyslný vesmírný kolo otočilo, aby to zapadlo do těch přihrádek, do kterých mělo zapadnout. To je, už teďka je to prostě o tom. A my se podíváme na tu práci, případně na... A máme tady zase kartu klidu. To je pořád to stejný téma. Ženství, klid a tvořivost. Jak už jsem vlastně říkala na začátku. Je tady Archanděl Michal, já se omlouvám. Je tady Archanděl Michal. A je to, ta energie Archanděla Michala je rozhodná, protože on má vlastně meč v ruce, že jo? On je Archanděl, který má tu rozhodnost, který dokáže odseknout staré věci, které nefungují, ale odsekává je v té lásce. Nedělá to v nějakým egu, v nějaké manipulaci, ale dělá to tou láskyplnou cestou. Dělá to v té naději pro ten lepší začátek, pro ten krásný začátek. A to je přesně ono. Zkuste se spojit s Archandělem Michálem. Nebo se obklopujte jeho energií, abyste mohli líp třeba ty věci si v sobě srovnat a ukončit to starý, který už nefunguje. Teďka mě tak napadlo, že protože já vlastně aj maluju různé věci, kdo mě neznáte, že jo, tak já vlastně vyrábím orgonitové pyramidy, maluju obrázky, všechno to dělám ve svém ateliéru kousek od Brna. A já maluju i pod skleničky na nabíjení na vodu, protože vlastně voda krásně dokáže s náma komunikovat a do voda dokáže přijímat energie. Takže já maluju vlastně i pod skleničky originální takový mandalky různý s nápisama a prostě co cítím a právě i toho Archanděla Michála. A kdo chcete, tak mě můžete samozřejmě i sledovat na Instagramu Duhovatami. Já všechny sociální sítě si spravuju sama a na každou se snažím dávat trošku jiný příspěvky. Takže kdo chcete, tak mě můžete sledovat i na Facebooku, i na Instagramu, pokud chcete mít nejnovější informace z toho prostředí, co já tvořím. A chcete třeba i si něco sami pro sebe koupit, nebo prostě, jak já vždycky říkám, jako ulovit, nebo něco takového, tak díky tomu, že mě budete sledovat vlastně více na těch platformách, tak budete vědět, budete mít širší rozhled o tom, co se u mě v Atošku děje. Tak, to mi teďka s tím Archandělem Michalem úplně přišlo, že to máte vědět, tak to je skvělý. Já za to moc děkuju. Jo. To je totiž něco tak nádherného, ten vzkaz, že mě to úplně hřeje, mě to úplně probíjí celým tělem a já z toho mám úplnou radost a já bych nejraději šla, kdybych mohla převrátit barák, jako úplně, to je tak neskutečná, silná, nádherná energie, úplně wow. Je tady, najděte svou vnitřní rovnováhu, to vám ještě radí právě k tomu třeba zaměstnání nebo novému bydlení nebo cokoliv řešíte, nejste si jistí, tak je to právě přes tu tvořivost, přes ten klid a najděte tu svou vnitřní rovnováhu, najdete vlastně tam ty odpovědi. Pokud si třeba nejste jistí, když tak mě můžete kontaktovat, já vlastně od půlky března budu zase otvírat duhovou terapii, protože já jsem měla teďka na 2 měsíce stopnutou. Že já jsem potřebovala i sama pro sebe trošku pauzu a relax, ale zase už tady budu i pro vás, takže já vlastně
už to dám na proklik, už to zase bude možný si objednat. A teďka vlastně ty termíny budou zhruba od půli března. Budeme dávat nový termíny. Takže kdo budete chtít, tak si můžete objednat terapii a můžeme se na to podívat osobně. Co potřebujete konkrétně vy, co potřebujete třeba pochopit, jo? Protože chápu, že se můžete motat v kruhu třeba už další dobu. Já tak jenom se tady načuchávám, jako jestli už si to uklidnilo ty energie, ale ještě to má tendence se mnou jakoby házet, ještě to má tendence mě to házet do té euforie, že najednou já s to mám tak jako fakt radost, protože dlouho ty energie stály, jako jo, že tak jako ono nikdy nic nestojí, jo? Ono se to vyvíjelo, ale šlo to svou cestou, šlo to tou cestou, kterou to mělo jít samozřejmě, protože vždycky to jde tak, jak to má být a to je v pořádku. Ale teďka prostě cítím, že wow, že prostě se něco uvolnilo a já mám pocit, že to šlo k těm dvojkám, že to šlo fakt tady k tomu dni, tomu 22. únoru 2022. Já cítím, normálně mi tady oslovily tyhle karty, takže se necháme překvapit. Jsou to karty hvězdných duší. Já je nemám zase tak dlouho, máme chviličku, takže se necháme překvapit, co tady nám chtějí říct tady k tomuhle, nebo jestli třeba celkově jako úplně nějaký jiný vzkaz, ale věřím tomu, že to bude určitě pro někoho z vás, jinak by mě nepřitáhly ty karty. Takže co... Já tady karty miluju, já úplně k ním mám neuvěřitelný respekt a úplně jako si je tady hýčkám jak miminko, jo. Já se na ně chodím dívat, protože mají neuvěřitelnou energii, jako kdyby, jako víte, co bych, no to je ono. Přesně takováhle energie se spustila, takováhle jemná, ale zároveň dominantní, jak je ten Archanděl Michal. Ta energie ví, co chce, ví, jak to má být a prostě nás k tomu tam už došoupe a dopošťouchává. A vlastně já, když jsem vybírala i pyramidy, no jasně, a teď mi to začala všechno zapadat. Tak vlastně, když se podíváte, tak ty pyramidy jsou takový jakoby duhový a takový jemný barvy a jo, že tam není nic extrémně výraznýho. A když se podíváte, tak vlastně ty pyramidy jsou i podobné ty barvy těm kartám ze zadu, protože tady taky vlastně úplně jemná fialová, jenom křišťál a šungit tady je. Protože se mě ptáte, jestli bude něco s šungitem, tady je s šungitem. A tady je vlastně taky úplně jemňoučka. A ještě tady tahle pyramida má jméno jakoby, ne jakoby, má jméno Nový začátek. To je přesně ono, jako. No tak, jako to nádherně zapadá, no. To. Mě jako, já někdy si říkám, že vlastně, jako jestli mám ještě něco říkat, jo, jestli mám vůbec jako mluvit, protože to je... Někdy už mám pocit, že to jsou jenom pocity, ty nádherné, ty energie, které jdou beze slov, no. Ale asi aby se předal vždycky ty věci, tak člověk občas ho potřebuje mluvit, jo. Tak jsme tady na téhle planetě a máme mluvící část. jo. Protože já někdy ráda mluvím. Můj bývalý partner na mě takhle vždycky jako... dělával, jakože. Tak. Ale to ne, on to nemyslel v zlým, jo, to bylo jako v žertu, no. Ach jo. Ne, ještě ne. Tak, dobře. Tak ještě chvilku, já teda budu ještě chvilku míchat. Hod se nám to trošku protáhne asi to video, ale vím, že chtěli jako, vím, že chtěli být vytažený. Že by jenom chtěli být vytažený kvůli té zadní části. Ne. Tohle stav. Velké odstřižení. To je ukončení. Aha. Energie Marsu, hněv, konflikt a zjemnění se k lásce. A to je vončo. Protože tady máme všude, najděte svou vlastní rovnováhu a ten klid. A
To je ukončení toho hněvu, ukončení těch starých věcí, které už vlastně neslouží. A vejít tady do toho krásného, tady do těch barev, do té volnosti. Protože a když se podíváte, ty barvy toho hněvu a toho konfliktu, co to vlastně v tom těle dělá, že jo? Jsou to tmavé barvy, jsou to taky agresivní barvy. A my už se potřebujeme dostat tady do těchto barviček. Tady do těchto krásných barviček. To je vončo. To je přesně ono. Já se podívám, co nám tady tahle přímo karta říká, protože já to radši přečtu. Pocitově už víme, co nám to tady jakoby zapadá. A ještě si to teda přečtem. Tato karta je stinnou kartou. Je kartou, která nás konfrontuje. Neboj se, je tu proto, aby vynesla na povrch cokoliv, co ti brání v tom, aby k tobě proudila láska. Válečná planeta Mars nám neustále připomíná, jak je důležité zjemnit se, odpouštět a najít cestu zpět k lásce. Lidská zkušenost se sebou nese mnohá úskalí, která naší duši a srdci stěžují zůstat otevřenými k nedokončenému zdroji, k nekonečnému zdroji lásky. My všichni jsme zranění a naše nevědomá zranění pak ubližují těm druhým. Je to jako nekonečný kruh, ze kterého se nám nedaří uniknout. Pokud nebudeme opatrní, svět se pro nás zanedlouho stane místem plným zloby a nebezpečí a ovládne nás strach a úzkost. Jestliže se ti ve výkladu objeví tato karta, má to dvě příčiny. Za prvé tě chce karta přimět, aby si přiznala náročné emoce, situace, konflikty, zranění a strachy, které ti způsobují bolest a vyvolávají v tobě úzkost. A za druhé ti má pomoci najít ztracenou cestu k lásce. Když jsme zranění, není divu, že své srdce vůči světu uzavřeme a dovolíme bolestné zkušenosti, aby nás utvrdila v agónii oddělenosti pozemského života. I přesto tě nabádám, aby se zjemnila a našla svou cestu opět k lásce. Když tě paralyzuje strach, úzkost a paranoia, je pochopitelné, že se chceš stáhnout do sebe. Vidí za své úlity a neboj se zjemnit své srdce. My všichni jsme nevinné děti, které hledají svou cestu. Najdi způsob, jak vidět nevinnost ve všech lidech a hlavně v sobě samé. To je přesně, to je krásný, no. To je ono. Už je čas se vrátit do té lásky a už na to ty energie krásně teďka rezonujou a aby se vám to líp dařilo. A já věřím, že se vám to krásně povede. Tak to ukončíme tady touhle kartou toho. Juhu, ty brďo. Tam mě prostě vylítla hnedka. Se omlouvám za to juchání. Já tak někdy juchám, když mám radost, no. Jsi úžasná bytost. To vám chtějí vzkázat vlastně andílci. Že jste prostě úžasný bytosti, no. A že tu lásku máme všichni v sobě, nezapomínejte na ní a naopak ji nechte teďka rozkvést. A běžte si za těma svýma snama, svýma cílama, tomu, čemu jste vždycky věřili, to, co je opravdu takový to ve vás a naplňuje vás to a víte, že díky tomu dýcháte, tak jak to mám třeba já prostě dýchám tím, že můžu tvořit tady tohle, že můžu malovat. To je něco, co mě tak naplňuje, že to je něco nádherného. Něco takového. Člověka to prostě potřebuje pohltit, to, že se v tom rozplynete, to, že v ten moment je prostě jenom nic. Je to krásný vzkaz. Mám z něho naprostou radost. To je... je to krásný. Tak jo, já vám přeju, ať se vám krásně daří. Mějte se všichni krásně. Budu ráda moc za všechny komentáře, kterým napíšete lajky a vůbec za sdílení třeba i videjka, cokoliv vlastně za šíření, protože o tom to je. A hlavně, aby se nám všem dařilo, což je nejdůležitější.
Mějte se krásně a třeba zase někdy příště. Ahoj!